Chceš kočka? Čič. No Jezusi, no jo. Ty seš drštička, viď? Čič. Mňau. No, Jezus. Čič. No jo, toulavá kočka, viď? No jo, kočka. Čič. Pejsek tam jde, viď? Čič. Budem ještě hodit půl hodinu, pojď ty, držko, no. No, Jezus, no. Hodná kočka. Čič. Pejsek, viď? Kočka. Pod drštičkou, tu mu rádi kočky, ty ne zrovna. Čič. Drštičko, řekni mňau. Čič. No, Jezusi, no jo, ty jsi hodná kočka, viď. Tak bacha na lidi, jsou to svině. Tak, kočička, pojď sem, pojď. Čič, pojď sem, čič, pojď. Pojď. Takhle, tady je kočka. No, ty jsi čumáček, no, to víš, že jo. To víš, že o čumáčku. Čičínko. Čič. No, čič. Ty jsi kočka, viď? Ty jsi taková kočka, Jezusi Marion. Tak já už musím jít, jo, kočko? Tak čau.